Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Krásný, příjemný, dobrý večer, vážení přátelé, vám všem, kteří jste dorazili na náš speciální pondělní stream, je krátce po půl osmí, a já mám tu čest přivítat ne jednoho, ale rovnou dva hosty. A to nejsou hosté ledajací, jsou to hosté významní. Už jenom proto, co dokázali ve své kariéře, ve svých životech, a taky jsou samozřejmě to oba dva úžasní lidi, co se týče toho duševna, to ale víte, protože tu nejsou poprvé. A dneska by dovolte, vážení přátelé, přivítat paní Lenku Procházkovou a pana Ivana Vyskočila. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Přátelé, můžu-li vám tak říkat, já jsem moc rád, že jste dorazili a že věnujete svůj čas a překonali jste i technické nesnáze mnohdy a stovky kilometrů k tomu, aby jsme se tady společně sešli a popovídali na téma, které v nás mnohých tady pořád vře, protože to je čerstvý, je to ten páteční soud. A přátelé, samozřejmě všechno bude probíhat tak, jak jste zvyklí, takže první fázi si popovídáme s Lenkou a s paní Lenkou a s panem Ivanem, a v druhá fáze samozřejmě budou otázky, odpovědi, jak jste vždycky zvyklí, a věřím, že budeme všichni spokojeni s tím, jak se nám to vydaří a že vydrží spojení a všecko prostě dopadne tak, jak má. Lenko, já vás jenom poprosím, můžete se přesunout, jestli máte jezdící židle malinko doleva? Vaše levá. Tak, pojďte blíž ještě. Ještě kousek, můžete klidně? Skvělý. Paráda. Děkuju. A Ivane, můžu vás poprosit ještě malinko doprava pro změnu? Vaše pravá. Po mé pravé nebo ano, vaši? Ano, vaše pravá. Nádhera. Tak, teď jste tam úžasný. Oba dva. Lenko, já vám dám slovo. Úvodem pojďme to téma rozpitvat, rozjet, jo? Děkuju. Takže v pátek pokračovalo hlavní líčení ve věci doktor Skála a spol. U obvodního soudu pro Prahu 7, což je na Ovocném trhu. Já tu budovu moc ráda nemám, protože tam byla souzena katedrála. Před mnoha a mnoha lety tam padl první rozsudek, že patří církvi. Pak jsme 18 let bojovali, takže teď patří opět nám, lidem. Ale čili ta budova už se v minulosti ke mně chovala nepřívětivě. Tentokrát to hlavní líčení začínalo už 1. února, ale protože nám, respektive obžalovaným, přidělili maličkou místnost, kam se vešlo jen asi 25 lidí z veřejnosti, tak já jsem se tam nedostala a seděla jsem na chodbě. Naštěstí tam byl TV Raptor, který část vysílal, a my jsme to sledovali na mobilech. Tentokrát jsem si přivstala a i když to bylo o 9, tak jsem dorazila už po půl, a když jsme došli do druhého patra, potkala jsem pana Kapala a Soniu Zikmundovou, tak tam už bylo dost lidí, ale já jsem se prodrala až k soudní síni a vešla jsem tam hned jako s tou první skupinkou, takže jsem zaujala výhodné místo v druhé lavici na kraji, abych mohla dělat nahrávku mobilem. No, ta se mi moc nepovedla, ale pak mi TV Raptor poskytl tu svoji zvukovou, takže jsem to teď o víkendu si přepisovala na počítači, abych to měla chronologicky, abych z toho mohla udělat dlouhý článek pro veřejnost. Byla jsem ráda, že tam vidím pana Ivana Vyskočila, protože samozřejmě každá duše, která umí formulovat zážitky, je dobrá. V takovémhle případě já se domnívám, že to je politický proces a že bude nutné, aby o něm psalo víc lidí.
Takže to je asi můj úvod. Já teda nepochybuji o tom, že to byl politický proces. To vůbec ani omylem. Já jsem se tam dostal, já jsem taky přišel dřív, ale dostal jsem se tam díky tomu, že nějaký člověk si se mnou vyměnil místo. Jinak bych tam nebyl. A obdivuju vás, že jste si to nahrála, můžete si to pouštět ještě jednou, protože já jsem přišel domů a byl jsem úplně bez sebe zlostí. Úplně bez sebe vzteky, protože to, co se tam odehrávalo, tak já tu budovu teda taky znám. Já už jsem tam byl jednou. Možná, no já myslím, že jednou jsem tam byl, protože jsem tam měl rozvod. Ale zdaleka jsem nebyl z toho tak strašlivě rozčílený, jako z toho procesu s panem Skálou. No, pojďme říct, o co jde v té kauze. Tak je to záležitost, která se stala v roce 20, myslím v červenci, ve Svobodném rádiu probíhala debata odborníků o katyňském masakru. A moderoval to šéfredaktor Svobodného rádia Vladimír Kapal a ti odborníci byli historik Josef Skála a spisovatel Juraj Václavík. Já jsem tehdy ten pořad slyšela, ale už je to dost dávno, tak jsem si ho před tím procesem připomněla, pustila jsem si ten záznam znovu, protože je pořád v archivu Svobodného rádia a doporučuji všem, kdo nás dnes poslouchá a neslyšeli ho, aby si to vyhledali, protože záznam toho pořadu je nejdůležitějším důkazem neviny těch obžalovaných. Oni jsou totiž obžalováni podle paragrafu 405 trestního zákona, což je paragraf o schvalování nebo zpochybňování nebo ospravedlňování genocidy. A v tom pořadu rozhlasovém, který trval necelé 2 hodiny, vůbec nepadlo ani jedno slovo, že by někdo zpochybnil, že se v Katyni stal v průběhu války masakr polských důstojníků a zajatých civilistů. Takže vůbec ten paragraf je nepoužitelný a v závěrečné řeči také všichni obhájci to říkali, ale to předbíhám. Já jsem se nedomnívala, že v ten pátek padne rozsudek. Vůbec ne, protože Ivane, vy jste byl toho svědek, že všichni obžalovaní, především teda pan Skála, předkládali další důkazy a žádali, aby byly zařazeny do těch listin, které soud má, aby pak rozhodoval. Těch důkazů měli, řekla bych, 10 přinejmenší, které nebyly součástí zatím. Některé posílali už elektronicky předtím, jiné přinášely v papírové podobě. Takže já, když to začínalo, tak jsem si byla jistá, že to je na dlouhý lokte a že to bude trvat, že bude ještě několik dní to stání pokračovat. No, to jsem se velice krutě mýlila. Ale byla jsem moc ráda, že obžalovaní trvali na tom, aby byl puštěn celý ten pořad. Takže vy jste ho možná to poprvé šlo v té soudní síni. Já jsem to slyšel poprvé a byl jsem moc rád, že obžalovaní chtěli, aby se ten pořad přehrál. Protože to, co jim později vyčítali, jakože zpochybňování, potom schvalování toho masakru, a to prostě tam jediný takový slovo, ani jediný takový názor tam nezazněl. Čili vlastně vůbec nevím, za co je jako vlastně soudili, protože to byla v podstatě jenom diskuze o tom, co se stalo, kdo o tom, co kdy psal, kdo na to měl jaký názor, ten takovej. A byla to
jelikož teda pan Skála je historik, tak měl spoustu materiálů historických, ale nejenom teda, by se dalo říct, sovětských, nejenom polských, nejenom to, ale amerických, francouzských, kdy teda o tom nějakým způsobem psali, kdy o tom mluvili, kdy o tom někdo o tom pochyboval, někdo prostě, ale to nebylo hlavně předmětem toho soudu, že jo? Předmětem toho soudu nikdo nepopíral, že se ten katyňský masakr stál. Ale bavili se o tom, kdo za něj může. A na to je možný prostě mít... oni nepopírali vinu, rozhodně nepopírali vinu jako ty sovětské strany, ale říkali, že se tam nezúčastnila jenom ta sovětská strana. Že? Oni říkali o tom, že prostě tam byly teda důkazy o tom, zejména teda významného patologa českého, který byl nacisty vlastně víceméně donucen, aby tam se zúčastnil té exhumace. A ten po roce 45, když už teda mohl mluvit, tak vyjádřil takový názor a takovou pochybnost, že ty těla nemohly být v té půdě 3 roky. Masakr se stal údajně v roce 1940 a ta exhumace byla v roce 1943. No. A jelikož tam byla, to byly takový mokřady a ta půda byla velice vlhká, tak on vyjádřil určitý pochybnosti o tom, že ty těla tam ležely 3 roky. A to dává takovou úvahu o tom, že tam mohly být ty těla taky z propagandistických důvodů dovezený, že jo. Ne všechny, samozřejmě, že ne všechny. Ale to je přece jaksi právo vědy a právo lidí nad určitou akcí koumat, dívat se na ní ze všech stran, v podstatě jaksi v dobrém slova smyslu zpochybňovat, protože kdyby někdo nespochybňoval, že je země placatá, tak jsme do dneška tomu věřili. Prostě kdyby někdo nespochybňoval církevní dogmata, no tak jsme byli tam prostě v 15. století a nevěděli jsme nic o tom, že země je kulatá a že se dá doplout z jedné strany na druhou, že jo. No a tam šlo nejenom o to, on totiž ten pan profesor František Hájek, který tam byl s tou komisí, kterou vlastně vyslal Goebbels a kterou vedl nějaký plukovník SSácký, tak tam bylo hodně členů a všichni museli podepsat ten verdikt nebo to rozhodnutí, že to udělala NKVD a on to taky podepsal, protože kdyby to nepodepsal, tak se nevrátí domů. A on v tom roce 45 v červenci svolal lékařské kontilium, kde to všechno řekl a vydal knihu Důkazy katyňské, kterou mimochodem pan Kapal dával tomu soudci jako další listinný důkaz. Takže to je, řekla bych, svědectví toho profesora Hájka je nejdůležitější v této kauze. A budu předbíhat, zkrátka nebylo soudem připuštěno. Věci, které tam zaznívaly, které soud zahrnul ke svým důkazům jako obžaloby, byly trošku, řekla bych, na celé jiné úrovni, to byly například články z aktuálně.cz nebo ČT24 z webu, které před 10 nebo v roce 2010 psali o tom, že to udělali Sověti. Tak tohle je další jako neuvěřitelná nerovnost před soudem, kdy obžalovaný v jeho prospěch ten důkaz neměl být, nebo nakonec nebyl předložen.
A takových důkazů tam bylo víc. To byly další články i ruských akademiků. Pak šlo o to, že to, co soud předkládal, všechno bylo datované až po roce 1990. A ty věci předtím od konce války, nebo už ještě v průběhu války, nebyly uznány jako relevantní. A dokonce tam se bavili o tom, že tam byly určitý pochybnosti o tom, jestli někdo, konkrétně tedy Beria, že jo, jestli to podepsal, nebo jestli to byl pozdější nějaký podvrh a tak dál, ale ani my to dneska tady jako nerozhodujeme o tom, kdo to udělal nebo neudělal, ale všechny tyhle ty materiály, které oni tam předkládali, to nebylo proto, aby někoho z toho masakru vyvinili nebo naopak ho na někoho šoupli. To bylo jenom proto, že prostě, že jsou teda věci, nebo jsou důkazy, nebo i listinní důkazy, které umožňujou o tom vést diskuzi. A jestliže není umožněná vést diskuzi, no tak jsme někde jinde, než jsme chtěli být v roce 90, že jo? Tak jsme prostě tam, kde jsme být nechtěli, to znamená, že my musíme všecko přijmout tak, jak je to řečený ze zhora a nesmíme si myslet nic jiného, no tak s tím teda absolutně já nemůžu pořád souhlasit a možná, že se Lenko ocitneme u stejného soudu za to, že si tady o tom povídáme. Tam byl úžasný pro mě až senzační důkaz, který spočíval v citaci Goebbelsova deníku, což tam citoval doktor Skála. A ta první citace byla v době po Stalingradu, kdy on překonával zděšení z té prohry a zapisoval si tam, že je nutné udělat nějaký velký čin, který by byl proti bolševismu, propagandistický tedy. Pak tam se chválí za tu Katyni a říká, jak to bylo krásně využito propagandisticky. A v další chronologický záznam už je jiný a tam říká, že v hrobech Katyně byla bohužel nalezena německá munice. Musíme objasnit, jak se tam dostala a každopádně je nutné případ utajovat, aby se o něm nedověděl nepřítel, protože tím by se celá katyňská záležitost stala bezpředmětná. Já jsem si to zapsala, protože to mi připadá, že je absolutně důkazní materiál a že ten soud, který odmítá tyto věci slyšet, prostě není spravedlivý a je podjatý proti těm obžalovaným. Moc se mi líbila závěrečná řeč doktora Bruna. Docenta Bruny, že jo? No. Což je obhájce doktora Skály a ta byla, já jsem si napsala do těch poznámek, že dává lekci státní zástupkyni, jak se má vypracovat obžaloba, protože on to říkal velmi korektně a ona nehnula brvou, ale úplně jsem cítila tu trapnost, kdy on vlastně říkal, že skutková podstata, skutek se nestal podle toho paragrafu 405, nebyla naplněna jeho skutková podstata. A teď to rozebíral a říkal, že vlastně to bylo zvrzáno už v tom přípravném řízení při tom vyšetřování, že ty orgány to nedotáhly. Ona teda taky ne a teď to musí dotahovat soud. A to ještě doufal pan obhájce, to bylo před rozsudkem samozřejmě, že ta jeho řeč zapůsobí na toho samosoudce. Já jsem taky doufala, protože mě to připadalo tak
pěkně sformulované jasně, že i já jako laik jsem pochopila, o co jde, že tam oni nezvažují ve prospěch. On říká, že nejenom orgány činné v trestním řízení, ale především pak soud musí zvažovat důkazy jak v neprospěch, tak i ve prospěch obžalovaného, což se vlastně nestalo. A když dozněly všechny závěrečné řeči, byly skvělé. Pan Kapal se omezil na stanovisko, že je to politický proces. Pan Skála mluvil úžasně o tom, co je úkolem vědy a že úkolem vědy je rozšiřovat poznatky, předávat je veřejnosti. Všichni samozřejmě odmítli nařčení z toho paragrafu a říkali, že jsou nevinní. A pak soud řekl, že je přestávka na 15 minut a my jsme šli na chodbu. Já jsem utíkala dolů koupit si kafe, protože jsem byla už úplně zdecimovaná. A když jsem se vrátila, tak jsem byla překvapená tím rozsudkem, opravdu. No, já jenom zaprvé, tedy docent Bruna je opravdu renomovaný právník. A opravdu teda. Já jsem jenom koukal a valil oči, jak ten člověk, co ten člověk má všechno v hlavě, protože on rozebíral jednotlivý části té obžaloby a zároveň citoval paragraf, jak by měla taková obžaloba vypadat a co tam tedy chybí, co tam základně není. Takže pokud to tam není, tak se to nemůže klást obžalovaným za vinu. A takhle rozebral jednu část té obžaloby po druhý a hned citoval zákon, který to má, tam má být. Dokonce říkal, byl takový laskavý k té paní státní zástupkyni, protože tak myslím, že ona to neměla lehký, protože to bylo na objednávku, že to bylo vyložené na objednávku. A on říkal, paní zástupkyně, já chápu, že jste to napsala, jste to korektně, ale je to pouze všeobecný a neobsahuje to ty základní věci, které by se daly využít k tomu, aby bylo zahájeno trestní stíhání. A končil tím, že podle této obžaloby je vlastně tento případ nesouditelný. Nesouditelný, ano. A musím vám říct, že když to řekne docent Bruna, tak to sedí, jak se říká, jak prdel na hrnec, jo. To není žádný Boris Závádko, pan docent Bruna. A pak teda bylo pozoruhodný, že po 15 minutách, já nevím, jestli to nechcete teď říct vy, Lenko, pak přišel pan soudce, a přečet rozsudek v podstatě tím, že zopakoval tu obžalobu, kterou ten Bruna rozcupoval kousíček po kousku, jo. Tak on to v podstatě zopakoval, nepřipustil žádný další nějaký svědky, prostě nepřipustil nic, nezohlednil po těch, no to byly snad hodiny, co jsme tam seděli, nezohlednil nic z toho, co ti obžalovaní teda vynášeli jako prostě důkazy svojí neviny, to vůbec tam nepominul a přečet rozsudek, který měl asi 5 stran, takže i kdyby to psal těsnopisem, tak to nemohl za těch 15 minut těch 5 stran napsat. Takže to bylo připravené dopředu, no. Prostě to z toho koukalo, to z toho čouhalo prostě jak péro z gauče, že to bylo napsané předem. Ale já nevím, Lenko, jestli teda teď si vy chcete vzít slovo, mě na tom rozsudku ještě, co mě zvedalo příšerně ze židle, je, že jak teda, oni si objednali, ten soud si objednal nějaký znalecký posudky a ty znalecké posudky se vůbec nezabývaly tím, co třeba tím
tím doktorem Hájkem, jo? Teď to vůbec tam pominuli, tím, ale spíš jako, že ať si pan Skála pořádně prostuduje dějiny a takový jako dehonestace toho, jak obžalovaných. A musím říct, že pan soudce je v podstatě zopakoval, protože řekl, tady pan Skála, který si hraje na historika, no tak on si na něj nehraje, on opravdu historiky a je to velice vzdělaný pán. A pak mě teda naprosto šokoval, že pak k tomu rozsudku ještě měl takový vysvětlení. A nejvíc... No, to na historik totiž horší, jestli jste to zaznali, když on řekl, no to oni se všichni vždycky hájejí tím, že to byla diskuze. Jo, ty popírači se vždycky hájejí tím, že to byla jenom taková diskuze a že to... Takže kdyby náhodou soudil třeba vraždu, tak by řekl, no oni se vždycky všichni hájejí tím, že to neudělali, ale přece soud a policie musí dodat důkazy, že to udělali. A ne, že, no jo, tak oni se, to oni říkají, že to neudělali, a oni to udělali, protože všichni se vždycky hájí tím, že to neudělali, že jo. No to jsem si říkal, bože můj, to snad, já jsem někde jinde, já to špatně slyším, nebo co, zaznamenala jste to, Lenko, to samý. Zaznamenala, byla jsem v šoku. To bylo šok. On zhoršil ten trest, protože v tom původním trestním příkazu, protože teď je taková doba, kdy, ale to asi není špatný zvyk, aby nebyl dlouhý soud, že navrhne už ta obžaloba nějaký rozsudek a oni to buď to, a říká se tomu trestní příkaz, a když to přijmou, tak se nekoná to hlavní líčení. A tak tam v tom původním bylo, že dostanou 8 měsíců od odklad na 8, nebo 5 měsíců odklad podmíněně na 18 měsíců. A teď on to zvedl na 5 let, což je na 5 let, podmínka 5 let za debatu, za akademickou debatu, což znamená, že prakticky jim znemožní třeba tomu rádiu Svobodnému pokračovat v téhle činnosti, protože kdykoliv můžou být znova obviněni a pak už by to byl trest teda natvrdo. Šo? To se pak sčítá, i když jde o jiný skutek. Takže těch 5 let mi vyrazilo dech, protože také nejsou nejmladší a politik, který 5 let nesmí zpochybňovat nic, tak... To je zákaz činnosti v podstatě. No to v podstatě 5 let, ne 5 let, oni neměli být za to souzený. Ne, samozřejmě, ale... Ten proces neměl být, protože to, říkám, to nás můžou potahovat teď za to, že se tady o tom bavíme. To bylo evidentní, to byl takzvaný signál, jak je to teď moderní, že jo? Oni vyslali signál společného trhu. Držte huby a nepouštějte si je na špacír, protože mohli byste takhle, byste mohli dopadnout. To je evidentní. To prostě je v tomto duchu, který se teď jako prosazuje, že jo, který jak pan Rakušan vymýšlí všelijaký udávání dezinformátorů, jak u něj na ministerstvu vnitra, tak zřejmě i v okolí, což jsme my teda to okolí. Takže přesně tohle to mělo splňovat. Ten účel to mělo splňovat. Mohl se pan docent Bruna roztrhát, mohli podat jakýkoliv důkazy. Pan profesor, patolog Hájek, já mám dojem, že to je ten, který taky zkoumal ostatky Přemyslovců, že jo? A to je opravdu... Slavný odborník. To je slavný odborník v tomhle tom. Ne, tam nic nebylo bráno v potaz, protože pan samosoudce to měl už napsaný předem.
Oni přijali tu verzi toho Goebbelse. Jo? No, za správnou. Ano. Když to tak zjednoduším. Tu propagandu prostě přijali jako fakt. Protože ten soud řekl, že se nebude i ta státní zástupkyně, že se nebude zabývat katyňskou tragédií, ale tím, co o ní bylo v debatě řečeno, což ale nedodrželi a zabývali se tím, ano. Co o ní bylo napsáno po roce 90 a i ta státní zástupkyně říkala, že je to nespochybnitelné, ta verze. A právě pan advokát Brunaj řekl, že každá verze je spochybnitelná. Pochopitelně. Ano, a pak byl a pak v rozsudku ještě teda, to padlo v rozsudku, že byli odsouzeni za něco, co je všeobecně uznávané jako správné. No, já teda nevím, já bych chtěl být odsouzený, když tak podle nějakého zákona, a ne podle toho, co je všeobecně uznávané jako správné. Všeobecně uznávaný jako správný může být, že jsem, nechci říct nějaký špatný slovo, ale všeobecně si třeba o mě můžou myslet, že jsem, no, nechme to být prostě, že jsem, řekněme, špatný člověk, a jste, pane, vyskočil na ženský, je to všeobecně uznávaný, tak si budete sednout. Jo, ale musí přece mě někdo něco dokázat, musí mě někdo za to žalovat a musí někdo přinést důkazy, že? Je to tak? Ano, a taky tam bylo řečené, to říkal právě pan Bruna, že tenhle ten paragraf 405 předpokládá, nebo je z něho zřejmé, že ten trestní čin musí být vědomý nebo úmyslný. A teď říkal, a teď si představte mého klienta, historika, akademika, že jde do rády a páchá trestný čin úmyslně. Úmyslně, ano. No. Ne, to je jako ta řeč pana docenta Brůně, to bylo excelentní, opravdu. Ale nebylo to nic platný. Pan soudce to viděl jinak a měl už to nachystaný, připravený, tak to přečet. A někteří lidé tam přijeli z Moravy a ze severních Čech. Jsem tam viděla na chodbě známé tváře. Jan Schneider tam přijel z Havlíčkova Brodu, jenomže on, když zjistil, že ho tam nepustí, tak zase odjel. Takže se tam nedostal, no. Nedostal se tam, no. A my jsme spolu členové společenství PRAK, což je teda proti kriminalizaci a represím, proti svobodě slova, že jo? Potírání svobody slova, takže tuto kauzu budeme medializovat. Máme už své webovky společenství PRAK a uděláme tiskovou konferenci co nejdřív, protože lidé, kteří jsou odkázáni jenom na českou televizi, tak se nikdy nedoví, o co tady šlo. Je nutné to zveřejnit. On už se tam byl nějaký článek a ten vlastně jaksi nepopřel tu vinu, kterou jim kladli za kterou je odsoudili, že jo. Já teda musím říct, že v pátek na Ovocném trhu, já to nemůžu říct jinýma slovama, tam demokracie a zejména svoboda slova tam dostali na prdel, jak jsem to ještě neviděl teda. A myslím si, že to by si snad, já jsem si připadal jak v 50. letech, což já ovšem vidím jenom z nějakých historických záznamů, že jo, já jsem byl malý, si to nepamatuju, já u toho nebyl, ale
Přesně mě to tak připadalo. No ale my jsme povinní jako svědkové doby o tom psát svědectví, to říká Roman Roland, jestliže člověk žije v hanebné době, tak jediné, co mu zbývá, je podávat svědectví pro budoucnost. Což dělali ti lidé, ty autoři, že Arthur London a podobně, co psali o těch procesech a já jsem to četla, kolem 68. to vyšlo, taky to byl film, Yves Montand, tam hraje Simon Signoretová, tu jeho ženu, francouzský film, velice dobrý. A teď vlastně tahle doba taky je tématem pro mnohé příběhy, které musíme zaznamenat a poslat je do té budoucnosti, jako naše svědectví. Nemyslela jsem si, že teda těch 33 let, které uplynuly, povede sem, povede k tomuto bodu, z kterého je teda návratu, ale musí ta společnost asi spolupracovat. Musí být především informována. A právě proto tenhle soud byl precedent, ten rozsudek, protože vlastně trestal svobodnou debatu, svobodu slova. Svoboda prohrála. Tohle soudu pravda a svoboda slova prohrála, což je základ demokracie. Bez svobody slova demokracie není. Já vám musím říct, že já jsem šel po těch schodech dolů, protože já jsem se už tam nemohl zdržovat, já bych byl asi velmi, prostě jsem byl tak příšerně vzteklej a říkal jsem si, že já debil jsem na tom Václaváku zvonil nějakýma klíčema, já bych si dal nejradši přes držku, protože k tomuhle, jestli jsme dospěli, no tak to opravdu jsme si nepředstavovali. To jsme si nepředstavovali. Mně to připadá, že jako kromě několika let, začátkem 90., že jsem furt ve službě. Pořád jako musím být ten rebel, ale to už je povaha dědičná zřejmě v tomhle případě. No, ale tak co se dá dělat? Někdo musí. No a vy taky. Vy jste stejná krevní skupina, koukám. Ale smutné je, kolik lidí, oni si žijou, dělají si svoji práci, žijou si svým rytmem, těší se na víkend a neví, nechtějí vědět, kam ta země směřuje. A pak najednou, až to bude jasné, tak budou říkat, jak se to stalo. Vždyť tady bylo tak dobře, jak je to možné, že zase někoho zavřeli nebo... A nebo si budou v horším případě říkat, no, to byli nějaký darebáci, on to byl komunista, ten patří do kriminálu stejně. Jo? Že ta společnost už tak rozdělená, že je velice složité jí dát dohromady. Já jsem za svého života nepamatuju, že by byla po vrstvách rozdělená a po různých skupinách i mezigeneračně samozřejmě. Vy, co si o tom myslíte? Vidím to tak správně? Já nejsem až tak jako... Samozřejmě, lidi se nemůžou každý den zajímat o politiku, nemůžou prostě... Protože mají normální starosti, co uvařejí dětem, co budou muset zítra nakoupit a tak. A není to jejich práce, aby přece jenom, ale by se měli trošku... Aspoň trošku by se měli koukat kolem sebe, co se děje, protože ono pak se strašně dlouho nezajímá a najednou ten průser najdou doma pod postelí, že jo? Najednou zjistějí, že tohle se nemůže a že no, typický příklad byl v naší rodině. Pojďte se, my jsme, že jo, moje maminka byla v koncentráku, byli jsme taková celkem jsme byli rádi a jak mě to teda maminka vykládala, že se z toho koncentráku vrátila, že to přežili v obě moji starší sourozenci, který teda
zatím nešli do toho koncentráku, byli pod dohledem babičky, takže to bylo takový, jako všechno tak hezky tak vypadalo. A pak najednou naši se pravda rozvedli a moje maminka začal s námi žít její, bych se dal říct, nový partner, a on byl takovej hlavně, on byl hlavně ukecanej. On se strašně rád vytahoval. A jednoho dne zmizel a pak byl odsouzený na 12 let za velezradu, on byl odsouzený za keci. On si chudák za ty keci a za to, jak se vytahoval před ženskýma, že byl tamhle v té západní armádě a že on jde přes hranice, kdy chce, a takový kidy. Opravdu, on byl jenom strašný vejtaha. Ale pak vám to najednou přijde domů. Pak najednou prostě zmizel. Dlouho jsme nevěděli, kde je. Já byl malej. Já si z toho nepamatuju skoro nic, já si už pamatuju jenom to, jak jsme ho jezdili navštívit do lágru, že jo, a což teda bylo otřesný. Ale právě lidi by se měli zajímat, protože najednou se jich to dotkne. Teď, jestli to bude takhle dál, a jestli, což je taková ten soud, je taková první vlaštovka, že jo. Vaštovka říká, tak pozor, tohle ne, takhle si otvírat pusu nebudete. No a pak se může stát, že najednou někdo něco řekne. Ve frontě, u obchodu, protože ten nedostatek potravin, já jsem zase v tom klubu 2019, kde jsou sami zemědělci a ty, co nám říkají a co vykládají o tom, co, jak, kam to naše zemědělství spěje, tak se může stát, že brzo ty fronty na to jídlo budeme stát a tam někdo něco řekne a šup a už se poveze. No. Takže lidi by se měli zajímat o to, co se kolem nich děje. Teď je tu další precedent s tou paní učitelkou. Ano, to je strašný, má něco. Tam jsem byla taky u toho soudu, to už je 14 dní skoro. Taky jsem nečekala, že ona to uzavře ten den. Takže to byl ten pracovně právní soud, kdy ona byla vyhozená z té školy a podala žalobu na tu školu, že ji vyhodili neoprávněně. No a prohrála ten soud. Takže teď bude platit náklady ještě toho soudu. Tato paní, která je půl roku bez práce, nebo víc jak půl roku, tak ještě zacáluje. Oni si nechali udělat posudek taky šílený, že co tam dělala, a tam na tom je hrozný, že jí udali ty děti, že ona v rámci češtiny jim, ta hodina měla být věnovaná mediální výuce, aby věděli, že mají mít více zdrojů, když hledají něco a tak dále, a ona jim jednu chvíli začala mluvit o té Ukrajině, o tom konfliktu, to bylo měsíc nebo dva, měsíc a půl po začátku, a vysvětlovala jim, že to nevzniklo jen tak, že to mělo předehru na tom Donbase, kde byla de facto občanská válka a tohle. A někdo si, jedna dívenka si začala nahrávat v osmičce, jo, 13-letá holka. A pak to se spojila s kamarádem a to byl synek známé rodiny Kroupů, a ten tatínek druhý den přišel do školy a donutil tu ředitelku, aby jí dali výpověď, což ona odmítala, takže měsíc byla na neschopence, nebo prostě nebyla zaměstnaná kvůli překážkám na straně zaměstnavatele, takže jí šel plat, ale pak jí dali tvrdě tu výpověď. A od té doby ona je nezaměstnaná. Tu češtinu v té osmičce, což je rok před závěrem školní docházky základní, učí tělocvikář. Takže ty děti, které potřebují, jako aby udělali zkoušky na gymnázium nebo na nějakou střední, tak chodí tajně za paní učitelkou a ona jim dává lekce z gramatiky a tak dále. Takže takováhle šílená situace. A ta dívenka, která si nahrávala, byla pochválena jako udavačka. I když školní řád té školy
zakazuje nahrávání během výuky. Mají být mobily v tašce a vypnuté. Takže ona porušila řád a byla pochválena za to, že udala svoji učitelku, která ten záznam je 18 minut, ale a navíc je trestně stíhaná taky za popírání genocidy, jo, 405. Za to, že ona vysvětluje situaci, popírá genocidu. Takže ono se to bude množit, tyhle ty případy. Takže to jsme zase tam, nemenovala se ta holčička Pavlík Morozov? No, nevím, jak se jmenovala. No, ten, ale vím, jak se jmenovala ta hodina. Známý příklad, to jsme my měli ve škole jako, že jsem chodil do školy v 50. letech, že jo, a byl nám dáván za příklad Pavlík Morozov, který udal své vlastní rodiče a ty byli popravený. No tak jako jestli dívenka byla pochválená za to, že teda udává, tak... To byla oblíbená učitelka, starší dáma, která no. Jako velmi, velmi, jak bych to řekla, vzdělaná, má filozofickou fakultu, ne, pajďák. Já jsem s ní debatovala a má dobrou právničku, no ale a jako navíc je, když nahrávka přece pořád se tady říkalo, že nahrávka nemůže u soudu sloužit jako důkaz. Já teda nevím, ale někdo má kameru v autě a oni to dokonce pak nechtějí uznat, když se něco stane, že ta nahrávka jako nesmí být jako důkaz. Tak já... Dvojí metr. Jak kdy? Dvojí metr je úžasná věc. Dvojí metr je opravdu skvělá věc. Tím se zabývám celou dobu, dvojím metrem. Ale máte pravdu, já jsem taky z toho ovocného trhu, původně jsem si říkala, půjdu někam si sednout do hospůdky na chvilku a pak jsem neměla vůbec chuť. A už jsem chtěla být doma a měla jsem velkou touhu se osprchovat. Jo, abych to ze sebe smyla. Ano. Abych se nějak já dostala prostě do pohody a naštěstí jsem jela za přítelem na chalupu, takže jsem byla v akci. Kdybych si sedla, zastavila, tak jsem v těžké depresi, ale já jsem prostě činnost vyvinula a pak jsem šla na vlak. No a teprve tam jsem jako si dovolila být v té depce. Ale zase to překonávala tím, že jsem, já jsem si to totiž nejenom nahrávala, ale i zapisovala, protože člověk nikdy neví, že jo, ta technika může zklamat, takže já mám prostě celý notýsek plnej poznámek, takže v tom vlaku, když jsem jela jenom asi 40 minut, tak jsem si to už fixou potrávala ty nejdůležitější věty, abych ten případ furt měla chronologicky, abych o něm mohla přemýšlet, což vím, že takhle jsem to dělala, když jsem chodila k těm soudům za spolek Šalamoun, tak jsem taky, nikdy mi tehdy nám nedovolovali nahrávky, teď aspoň ten soudce byl v tomhle tolerantní, no. No. Vážení, jestli do toho můžu teda vstoupit. Ano. Děkuju moc za to, za ty upřímné slova, které tady říkáte a je tady více jak 1,5 tisíce lidí právě v tuto vteřinu. Máte 509 lajků a lidi to nenechává klidný. A vážení přátelé, kteří jste tady, tak vzhledem k tomu, že nám chybí už jenom asi 34 tisíc, 34 odběratelů do 55 tisíc, tak zmáčknete to tlačítko odebírat. Stiskněte zvoneček, aby vás systém upozorňoval na další videa, další živá vysílání, která budeme dělat. A hurá na chat, protože tady Marek Adam velice správně poukazuje na jednu věc. V červenci v roce 2011 probíhalo v Ženevě 102. zasedání výboru OSN pro lidská práva, na němž bylo pro všechny státy, které podepsaly konvenci o lidských právech, přijato následující závazné rozhodnutí. Zákony, které pronásledují
vyjadřování názorů ve vztahu k historickým faktům jsou neslučitelné s povinnostmi, které ukládá konvence zemím, které ji podepsaly, ohledně svobody slova a svobody projevu. Konvence nedovoluje žádný všeobecný zákaz vyjadřování mylných názorů nebo nesprávné interpretace minulých událostí, odstavec 49, a tady to vlastně vypisuje detailně. Takže dokonce teda i OSN se v této věci zabývá. Tyhle ty mezinárodní smlouvy jsou přece nadřazený i českému právu. Ten soudce to neví? To já netuším. No. Soudce řekl, že to je tak škodlivé jednání pro veřejnost, že musí být potrestáno, protože by mohlo ohrozit v budoucnu i ten, myslím, že říkal, že by opět se moci mohli ujat bolševici. Já mám pocit, že něco takového tam řekl v tom rozsudku, což už bylo docela legrační, ale takhle, jako kdyby člověk ten svět posuzoval podle těch přijatých úmluv mezinárodních, tím teď nemyslím ty poslední, co dělá Evropská unie, protože to už jsou šílenosti, ale OSN a tohle, tak by ten svět teoreticky vypadal, že je v pořádku. Jenomže ono se to nedodržuje. Bohužel. Lidé vám samozřejmě tady vyjadřují obrovskou podporu. A Karel posílá příspěvek. Díky, Karle. My tady nebudeme dokazovat, kdo ten masakr udělal, protože je to naprosto jasné, opakovaně potvrzené. Udělal to Sovětský svaz a jeho složky. Toť citace z toho, co pan soudce nebo paní státní zástupce. A pan soudce se jmenuje Hübner, že jo? Říkám to správně. Ano, Hübner. Tomáš Hübner. A paní státní zástupce. Relativně mladé, že jo? Tak 45, řekla bych. Tak jak. Jiří Gul, zdravím pana Vyskočila. Chci se zeptat, ostatní hvězdy jsou tak zmanipulované dobrovolně nebo za peníze. Děkuji vám i za váš výstup na Václaváku. Jste třída. Já se necítím nějak výjimečný, ani významný, ani chytrej, abych to mohl všecko posuzovat. Mě jenom prostě některé věci prostě nemůžu k tomu být sticha, no. David Zletovic posílá příspěvek. Díky, Davide. Děkuji ještě jednou panu Vyskočilovi za debatu u nás v Letovicích a skvělé projevy, píše David Merhout. Lenko, vy jste taky obdivuhodná žena plná právě tý, řekněme, rebely, nebo víte, ne, já mám takový pocit, že vy máte alergii na ten dvojí metr a na to bezpráví. Teď to musí být hrozně náročný jakoby život právě. Nepřemýšlela jste někdy nad tím, že se na to všechno vykašlete? Nebyly takový období a řeknete si, dobře, tak budu jezdit na zahrádku, psát knížky o, já nevím, červenou knihovnu, jo, ať to teďka přeženu. Jo, jestli mi rozumíte, nebyla by tohleto naší životní cesta? Ne, pro mě nemyslitelné, já prostě píšu tak, jak žiju, to bych nemohla pokračovat, jo. Takže ani neměla prostě. To beru jako, že tak to má být u mě, že to mám nalajnovaný tu cestu a šlapu. No. A někdy je to, jako mám hodně přátel, takže někdy je to příjemné to probírat společně, jindy radši zalezu a sepisuju, protože psaní knih je osamělá záležitost, že od psacího stolu je ten člověk sám, nikdo mu neporadí, nepomůže a je odpovědnej za to, co vyplodí, takže prostě je to kombinace
velkého soustředění a řekněme pracovitosti a pak potřeby relax, relaxovat, čo? Naštěstí teda vždycky mám s kým a kde, takže občas ty relaxy jsou bezvadný. Jindy ani na to není nálada. Jako když jsem jela z toho soudu, tak jsem si nedala doma ani panáka. Po těch kolika hodinách, já jsem tam byla o 9, stávala jsem 6, abych to stihla. Tak jsem vydržela až do večera, ani mě to nenapadlo, že ten organismus by potřeboval se nějak uvolnit. Byla jsem prostě vevnitř úplně sevřená, nejenom útroby, ale i ta duše byla sevřená a potřebovala se udržovat jenom v pohybu, aby si to nebrala úplně tragicky. Protože samozřejmě i tohle musíme překonat a tuhle kauzu musíme rozbít. Protože ta kauza je pokus o vražení díky do té svobody slova. A my to musíme obhájit, tu svobodu slova, protože to bychom skončili. To by neexistovaly internetové pořady, ani tenhle, ani Nová republika, ani prostě na Facebooku by to bylo ovolené na ty kočičky, pejsky a kytičky, že? Tam už by se nemohly probírat věci aktuální. Je to ta křižovatka, kterou musíme přejít dobře, jako národ. A já furt věřím, že se nám to povede.